Třeba jsem rasista. Stopy v tuto pinky. A nebo že co udělám z toho Griffina, udělám Griffinky. Řešetlák, což je kitka. A nebo taky to zní jak nějaká rákoska. Úplně matko, ten Cita se donesl další pětku, dones ten řešetlák, tentokrát mu to neprojde. Že evidentně se mnou na pomoc jdou srnky, nějaký si Bambi a jeho maminka. Nebo co to tady za pseudo Disney divadýlko. Další srandu tady, tady někdo bydlí a já to sbírám tyhle kitky, to je prase, petardy pro retardy. Tyhle nezraňujou, tyhle jenom krásně explodují. KFCčko řeší tenhle problém nějak. Tady dneska večer bude hostina pro celý svět. Musí být sranda, jdete na procházku se svou milou a nedou. Ježiši Kriste, co to tady je za útok hábranu? Ale já jsem, nejsem zlý ghoul. Jo, já vím, já jsem rasista. Já být mák, tak nechodím, já si koupím pojízdný vozík. Co vozík? No mají křeslo a budu se i s ním teleportovat. Zima, kde se tady vzal mazi? Ale ne, co to tam je za cházku? To jsou fanoušci, oni chcou podpisy. Tak pojďte, co tam tančíte sambu? Okamžitě ke mně! Lampičku, která mi umožní komunikovat s duchy. Asi to pravděpodobně nebude vždycky to nejlepší, protože upřímně, kdyby já umřel a někdo mě otrval, Stero, prosím tě, natočíš Minecraft, už konečně, čekal jsem na to 60 let. Geralt Rešaj dovnitř, fuj, fuj, Geralt Rešaj, rukover, teď si umyj ruce. Hnus, takže experimentovali na lidech, já se nedivím, to mu dopadá. Jsem slápl na nějakou krysu, ona řekla, ach, zdálo se mi to nebo ne. Nech mě s nima víc, s nima kostema sám. Doufám, že to není to, co si myslím, že se tady právě teďka děje. Geralt, umíš, Geralt umí klouzat, už jenom skate a čepit si dozadu takovou tu legrači, ha, já vím. Okej, kdo jsi, to je dobrá otázka. Ježišmarja, to je zase debata. Úplně, já se ptám na jednoduchou otázku, na které se dá jednoslovně odpověď. Kdo jsi a on? Za sedmero horami a řekami, v dobách dávno za... Debil jeden. A pomůžu ti, nevěřím ti, musíš to promyslet. Jasně, že pomůžem velkému hnusnému varleti, které má na sobě osty. Proč sakra práce ne? Tak, nejsou lidské, protože jsou druidí. A druidí nejsou lidé. Rasismus. To tady je Minecraft, no to je bordel. Tak, záznamy mága. Blá, blá, prý nic moc důležitého, že prý celé dny hraje Minecraft a zkoumá lidi, takže nic moc podstatného. Toho zlého ducha jsem osvobodil. A kdo mi řekl, že je zlý? Ne. Teď jsem záporák. Kurňa, teďka nás nosit lepky na hlavě a vraždit Minecraft děti a hrát Minecraft.